soužit nepouští ženy do politiky. Žena není tak chytrá jako muži a není schopná řídit věci. Nemáš na to, protože máš rodinu. Se musí umět postarat jak o partnera, tak o dítě. Nemají být ambiciozní, nemají být agresivní, nemají být násilné. Že nemáš trpělivost a politika je svinstvo. Nejsme logické, že jsme emoční. Máš rodinu, která tě nebude podporovat. Žena musí být stále krásná. A tak dále, mají nosit sukně. Absence abstraktního myšlení. Nejsme schopné. Společnost si dost často neumí představit ženu političku. Jako kdybych žila na Marsu, když žiju v této republice. Máme kolonku, co dělá muž a kolonku, co dělá žena. Pro mě hlavní důvod toho, proč mají být ženy v politice, je, že to je spravedlivé. Nediskriminace prostředí je pro mě otázka demokracie. Lidská práva jsou ženská práva. Půlka žen ve společnosti rovná se půlka žen v politice. Čekat, že se změní svět. My se změníme sami sebe a teprve potom se změní svět. Nebojme se vstupovat do politiky, nebojme se vstupovat do veřejného prostoru. Milé ženy, choďte do politiky, protože jinak se nic moc nezmění. Nenechte se otrávit. Uvědomte si, co všechno umíte, co všechno zvládáte. A spolupracujte. Ženy, jděte si za svými sny. Ženy, emancipujte se, buďte aktivní a podílejte se na veřejném dění. Potom nebudeme žít na Marsu. Thank you.